Dovolte mi přednes přednášku na téma využití potravinových odpadů a možné technologie jejich zpracování. Co jsou potravinové odpady, to zde všichni jistě víte a současně tušíte, že je to poměrně cenný zdroj surovin. V České republice je celkový objem potravinových odpadů kolem 800 tisíc tun. Zdroje potravinových odpadů můžete vidět zde, je to velkoobchod a maloobchod, výroba, veřejné stravování a domácnosti. Jaká je však praxe s nakládáním s odpady? Začnu cíleně u domácnosti. Je to silně decentralizovaný zdroj, kde třízení potravinových odpadů probíhá výhradně dobrovolně a využití má omezené, a to třeba jako příprava kompostu, nebo obvykle to končí v kompostech, anebo potom v těch hnědých popelnicích. Dalším zdrojem je veřejné stravování, které je decentralizované trochu méně. Tento odpad likvidují specializované firmy, většinou se tento odpad skládkuje. Minimální část končí v bioplynových stanicích. Velmi dobrým zdrojem potravinových odpadů je výroba, a to z toho důvodu, že potravinové odpady jsou zde třízené. Mezi výrobu můžeme zařadit jatka z pracovny ryb a zemědělství. Odpady z takových provozů je možné využít ve velké míře, protože, jak už jsem řekl, jsou třízené. Jatka třeba distribuují konfiskát za účelem výroby krmiv pro psy a kočky. Zemědělci zase některé zbytky plodin zaorávají za účelem zeleného hnojení. Zpracovný ryb předávají kosti pro výrobu fosforečných hnojiv. Posledním zdrojem potravinových odpadů je obchod. Zde jde o zajímavý a významný zdroj potravinových odpadů z důvodu jejich možného třízení. Avšak i přes tuto výhodu končí potravinové odpady obvykle na skládkách, a to včetně bezvadných zabalených potravin. V menší míře potom potravinové odpady končí v potravinových bankách a samozřejmě potravinové odpady živočišného původu končí v kafilériích. Nyní už známe zdroje potravinových odpadů, ale jak tyto odpady dále zpracovávat? Touto otázkou se zabývá mnoho firem ve světě a i v České republice jsou již zaběhlé technologie, které potravinové zbytky zpracovávají. Tak například kafilérie, kde se likviduje konfiskát, kadaver a jiné živočišné potravinové zbytky, což kafilérie asi všichni dobře znáte, že něco takového už funguje. Dále jsou to samozřejmě bioplynky, je to třeba rapotín, kde se zpracovává v omezené míře potravinový odpad, ale zde vyžadují potravinový odpad spíše nebo výhradně rostlinného původu. Dále je to technologie sušení potravinových zbytků pro výkrm hmyzu, což je zajímavá americká technologie, celkem mě pobavila. Samozřejmě v Kalifornii mají všechno, takže tam mají i pyrolýzu potravinových zbytků nebo potravinových odpadů. Ovšem je důležité si říct, že potravinový odpad není vhodným zdrojem pro pyrolýzu, a když už, tak je vhodnějším zdrojem ten toho rostlinného původu. Známa je taky hydrolýza potravinových odpadů, která se provozovala v 70. letech ve Spolaně Neratovice, a hydrolýza sloužila jako zdroj aminokyselin. Nevím, jestli tuto technologii znáte nebo jste o ní věděli, ale dřív se tam dělala. Dříve podobnou hydrolýzu provozovala Vitana, což je firma, kterou taky všichni dobře asi znáte. Ta zpracovávala paznechty a chrupavky pro výrobu Maggi. Dnes už ovšem používají jako surovinový zdroj čistý kolagen, protože chrupavky již zpracovávat nemohou. Já se zaměřím na hydrolýzu potravinových odpadů živočišného typu, neboť tato technologie zatím ve zpracování potravinových odpadů zcela chybí. Na Ústavu chemických procesů týmem Veselý Sobek byla vyvinuta technologie hydrolýzy potravinových odpadů živočišného původu, kde produktem je hydrolyzát. Hydrolyza probíhá tak, že jsme vzali potravinový odpad, vložíme ho do reaktoru, přidáme k němu vodu, katalyzátor ve formě oxidu uhličitého, což je zajímavé, a následně se
následně tuto směs zahřejeme na 150 stupňů Celsia po dobu 1 hodiny. Výsledkem je tmavá tekutina nebo suspenze, tedy hydrolyzát. Avšak je velmi důležité si uvědomit, že komerční využití jakékoliv technologie silně závisí na využití jejího produktu. Proto jsme tento hydrolyzát začali testovat ve spolupráci s průmyslovými partnery, kde jsme zjistili, že hydrolyzát je výborný zdroj dusíkatých látek a má významné stimulační účinky na klíčivost a růst rostlin. Následně na toto jsme provedli polní testy, což vyústilo k registraci hnojiva s názvem Organico, které zatím není na trhu, avšak o aplikaci uvažuje skupina J&T. Hydrolyzát je také možné využít jako složku krmiva, avšak pro jeho využití zde chybí legislativa. Současná legislativa zakazuje použití hydrolyzátu pro výkrm zvířat, avšak toto neplatí pro výkrm ryby. Proto jsme se rozhodli, že hydrolyzát otestujeme ve spolupráci s organizací Českorybářského svazu v Bruntále, kde v roce 22 jsme uskutečnili výkrmový test na sádkách ve dvou stejných komorách, čili rybnících, v počtu 20 a 20 kusů kapra obecného se vstupní průměrnou hmotností 1,1 kg. Odkrm probíhal pomocí pšeničných pelet, což byla odkrmována kontrolní skupina, a pelet s obsahem 35% tekutého hydrolyzátu, což byla experimentální skupina. Ten hydrolyzát byl vyráběn z peří a z krve. Odkrm probíhal po dobu 30 dní v měsíci září, kdy průměrný příruk kapra kontrolní skupiny byl 80 gramů na kilogram a průměrný přírůstek kapra odkrmovaného peletami s hydrolyzátem byl 240 gramů na kilogram kapra. V současné době tento test pokračuje a tento rok pokračujeme s výkrmovým testem. V roce 23 se odkrmuje 50 kusů kapra jako kontrolní skupina a 50 kusů kapra jako experimentální skupina. Tyto komory budou loveny teď v sobotu. Budeme lovit oba dva rybníky. Takže jsem zvědavý na ty výsledky. Problém toho hydrolyzátu samozřejmě je, že s tím nemůžete vykrmovat žádné produkční zvíře, nicméně my toto nechceme ani aplikovat, nebo bychom nechtěli aplikovat pro výkrm kapra, kterého si potom vykoupíte na stánku, ale ty pelety by mohly být aplikované, nebo bychom je chtěli aplikovat pro výkrm kapra, který by sloužil pouze pro sportovní rybolov, a na těchto peletách bychom vlastně dělali kapra v trofejních velikostech od 15 do 20 kg na kus. Takže jeden kilogram takového velkého kapra potom má cenu zhruba 4 až 5 tisíc korun. Takže to se potom vyplatí. Takže nyní už víte nebo znáte naše experimentální aplikace tohoto hydrolyzátu a tímto dovětkem bych se s váma chtěl rozloučit. Děkuji vám za pozornost. A máme tady jeden dotaz. Máte zpětnou vazbu od Rybářského svazu, jestli by měl zájem tyto plety využívat? Ano, je to ani ne tak Český rybářský svaz, jako spíš soukromé organizace typu Denas, která sídlí u Ostravy. Jsou to největší producenti ryb v České republice. A zde už probíhá právě chov ryby pro sportovní rybolov a tvoří v současné době významnou složku zisku té firmy. Jestli se můžu zeptat, důvody, proč vlastně ta ryba nemůže být použita pro
potravinové účely. Jaké jsou možná rizika využití toho hydrolyzátu? Rizika nejsou žádné ani u zvířat. Je to jenom legislativa. A my jsme chtěli být jenom opatrní a to je všechno. Tak tohle je asi jako follow-up trošku dotaz. Proto jsem se tadyhle vlastně na to ptal, jaké tady předpisy, protože stejně jako tady tazatel mně přijde, že se jedná o tepelně zpracovaný vlastně materiál, takže by měl být nezávadný, jestli tam je problém s nějakou třeba, jak jsme měli Creutzfeldt-Jakobova choroba, že jo, když se mleli krávy krávám a tak dále. Problém je samozřejmě v prionech, toho oni se bojí nejvíc. Státní veterinární správa má předpis, když analyzuje jakýkoliv vzorek, který je infekční, nebo když mají jakýkoliv rozklad masa nebo nějakýchkoliv tkání, tak rozkládají při teplotách 140 stupňů a po dobu 20 minut. To znamená, ta kvartérní struktura prionu se zhodí a ten prion přestane být biologicky aktivní. My toto dodržujeme naprosto bezprecedentně. Ty technologie provozujeme o 10 stupňů víc v mnohem větších tlacích, až je za využití kyselého katalyzátoru, právě plynu CO2. Takže my víme, že ty priony tam prakticky vůbec nejsou.